Představte si globalizovaný svět. Planetu pod přísným dohledem. Vítejte ve světě, kde jsou lidé téměř nepřetržitě pod dohledem. Který z těchto dvou anglických autorů o 70 let později nejlépe předpověděl dnešní svět? Nakolik byly naplněny vize nejslavnějších dystopických románů? Velký bratr. Vize budoucnosti. V pondělí ve 20:25 na CS Mystery.